Tak ahoj, já jsem Honza Slivka, alias Panda, a připravil jsem si pro vás takovou krátkou přednášku, ve které projedu takové skryté klenoty Nether-Utrist. Vlastně, když mě Honza požádal, abych si tu přednášku představil, tak jsem se nad tím tak zamyslel a říkal jsem si, tam vlastně není moc co představovat. Pak jsem se zamyslel ještě jednou a ještě jednou a ještě jednou a došlo mi, že by z toho šlo představit jako postavit docela dlouhá přednáška na několik dlouhých hodin, klidně i, se spoustou živých den. Ale protože vím, že už hodina poměrně pokročila, máme zpoždění, takže si připravil to opravdu takovou jenom krátkou přednášku, krátkou suvku, ve které se budu snažit připíšet některé detaily, které možná znáte, možná neznáte. Každopádně ale nejsou úplně velké část dokumentace a případně jsou to takové mé nějaké postřehy k tomu, jak je používat správně a případně lépěji. Tak, samozřejmě musíme začít něčím, co z jiného postupu Nether-Utrist vůbec není. A to je caching iterátor. Určitě znáte, že můžete ve foríči, v laté, použít proměnou iterátor, která má pěkné metody first, last, můžete si získat counter, jestli se jedná o sudou položku nebo o lichou a podobně. A možná vás někdy jako napadlo, co to takhle použít ve vlastním kódu. Jde to úplně v pohodě. Vlastně ve foríči si deklarujete iterátor, new, nether iterators, caching iterátor, přidáte tomu to pole, které chcete procházet, nebo jenom proměnou, a už si vesele na proměnou iterátor můžete volat jakékoliv metody, které jsou dostupné v tom maté. Tak. Další zajímavostí jsou Nether-Utrist strings. Určitě je znáte, obsahují jednak nějaké metody, které vám usnadní práci s regulárními výrazy, a to převážně v tom smyslu, že za vás ošetří spoustu chyb. A ošetřuje správně, vyhodí správné výjimky a všechno možné. David má na svém blogu článek, kde to popisuje, jak strašně je to zhádné. A kromě toho, Nether-Utrist obsahují metody pro práci v řetězci v UTF-8. Tak používá extension MumbleString a při jejich používání si musíte dát pozor, kdy je použít a kdy ne. Zvláště v češtině, tak pokud máte takový jednoduchý řetězec jako je slečna, tak pokud na něj zavoláte strln, tak vám vrátí 7. Protože v kodování UTF-8 je to řetězecký má 7 znaků, nebo 7 bytů. Pokud zavoláte MumbleString, a přidáte tomu explicitně, že chcete použít UTF-8, tak vám to vrátí 6, protože je to 6 znaků. Samozřejmě potom existují další varianty, jako substr a podobně. A pokud to promixujete, tak dostanete špatné výsledky. Třeba substr vám vrátí, pokud máte výsledky z mlbstrlen, tak vám vrátí jenom slečn. Chudince slečně ukousne poslední háčko, poslední písmenko. Tak, možná si říkáte, to je úplně jasné. Úplně ne. Přátelé, nedávno jsem se rozhodl použít Dibble SQL, to si možná znáte, je to výborná knihovna, která to hrozné API nad SQL zabaluje do poměrně pěkných obálek. A zpočátku to všechno fungovalo, ale pak najednou přišel jeden moment, jeden zlom a přestalo mi to fungovat úplně. To, co mělo být JSON, to JSON najednou nebylo a podobně. A trošičku jsem se v tom hrabal, našel jsem takovýhle kousek kódu. A pokud se na ně podíváte pořádně, tak možná zjistíte, v čem je problém, možná ne. Každopádně já to řeknu. Problém je v tom, že Filip používá strings, substring, který pracuje s UTF-8 řetězci, ale header size, kreativací CUVL, není UTF-8, no, délka toho řetězce v UTF-8 znací. Je to délka v bytech. Takže administrátor toho vzdáleného serveru se jednou překlepl, vložil do jedné hlavičky typografickou uvozovku, která najednou byla asi trojbajtová nebo dvojbajtová, a celá ta odpověď byla jinak posunutá. Takže výsledek této pomocné metody měl dopadnout jako ve vodníkovi od Karla Rodnýra Erpena, tedy na konci mělo být tělíčko bez hlavičky a hlavička bez tělíčka. Místo toho vznikl takový paskvil, že byla hlavička s kouskem tělíčka a tělíčko ožíznuté o malý kousek. Takže Filip měl očekávat následujícím týdnu pull request, kde mu tady to přepíšu na tu klasickou variantu substr. Takže dávejte si pozor na to, s čím pracujete, musíte si uvědomit vždycky, co je vlastně ta délka, kterou načítáte
a jestli je to opravdu to, co chcete. Tak. Další poměrně zajímavou feature, tak je nedělitel s random, tak možná generovat náhodné řetězce o zadané délce ze zadaných znaků. A oni si dávajte pozor na to, že nefunguje úplně vždycky stejně, snaží se použít jednu z několika metod, které jsou na daném operačním systému, na dané instalaci PHPčka dostupné podle rozšiření. A vlastně nejvíc se snaží používat L2SSL, pseudobytes, potom mcreate, createiv, tak dále, ale ty první metody, tak pokud používáte PHP 5.3 a máte to štěstí, nebo tu smůlu, že to je verze menší než 5.6, tak vám nebudou fungovat na Windows. Takže jsem používal vlastně to poslední. A vlastně všechny ty, no, ty první kři jsou kryptograficky silné, to znamená, že nebudí nějakou náhodu, která nejde moc předvídat. Ta poslední, Serialize, server, tak to asi relativně snadno uhádnete. Nebo když se budete trošku snažit a budete znát toho klienta, tak určitě je větší šance, že to sestavíte a trefíte se, než u těch prvních. Tak, na to tedy pozor. Když už mluvíte o bezpečnosti, tak takovou trošičku méně známou věcí, nebo alespoň nemá stránku dokumentaci oficiální, teď jsme se bavili o tom, jestli je použitá TruStacku nebo není, to nevím, to jsem neskoumal. Ale jedná se o funkce pro práci se Slate, vlastně od PHP 5.5, tak všude metody password, podtržítko, hash, verify, nic hash a podobně. A Nete má implementaci pro PHP nižší než je to 5.5, vlastně od 5.6.7 a výš. A používá algoritmus Beacon, který je poměrně bezpečný. A upozorně bych jenom na takové dva parametry. Jeden je cost, cena, která udává, kolik iterací to algoritmu má proběhnout. A ten počet iterací je zadán jako exponent pro dvojku. Takže když tam dáte hodně velké číslo, tak to poběží hodně dlouho. Konkrétně jsem se to snažil trošičku spočítat, a to, že jsem si na mém notebooku spustil pár ružení, pro kost 14 mi výpočet jednoho hashe pro hesla běžel 1,77 sekundy. Pokud byste se rozhodli, tam hodit trošičku větší variantu, to znamená až do těch 31, co je to maximum povolené, tak to poběží, já jsem to vyzkoušel, zhruba 64 hodin. Takže pokud chcete zabezpečit aplikaci tak dobře, že se do ní nikdo nepřihlásí, že ztratí trpělivost, tak tohle je opravdu dobrý tip. Tak vlastně Díkovo mi včera trošku nahrál, že některé frameworky umí hashovat hesla až 1000x rychleji než NTFV. No, když si nastavíte správný cost, tak ostatní frameworky Nete output vlastně překonají až o stovky miliard procent. Tak, další, to už je poměrně známé, ale metody Nete util JSON, encode a decode, jsou to vlastně alternativy pro, no, používají klasické metody, no, klasické funkce z PHP, JSON encode, JSON decode. A měli byste je používat proto, že jednak ošetřují některé chyby v PHP samotné a případně problémy s kompatibilitou s JavaScriptem a podobně. A také vyhozují správné výjimky. To znamená, když je něco špatně, tak vám hodí výjimku. A ty chyby jsou ošetřené opravdu správně, tak aby když té chyby dojde, tak aby k výjimce došlo. Ne jako ty metody JSON encode, JSON decode, které mají nějakou návratovou hodnotu, ale musíte pamatovat na to, že si musíte potom ještě zavolat další funkci, která vám řekne, jaká to byla chyba a podobně. Tady to je vlastně většinou za vás a nahlásí vám to tu správnou chybu. Další jsou Nete Utils File System, také nemají vlastně stránku dokumentaci a jsou to soubohové soubohové operace, je jich tam několik, jako move, rename a podobně. A ty mají také správně ošetřené chyby, takže vyhazují spoustu výjimek Nete IO Exception. Tím spoustu výjimek samozřejmě myslím ne vždycky, ale když dojde k chybě. A zase jsou ošetřeny všechny ty správné use casey, aby když mě nějaká chyba, aby vám to tu výjimku vyhodilo. Tak, Nete Util Validators, tak ty stránku dokumentaci mají, jsou založovány poměrně, no, zdokumentovány poměrně pěkně, a myslím si, že se v reálu asi moc nepoužívá, zkusím se na ně, kdo je někdy použil.
Tak, je to úplně dost, dobrý, ale spousta rukou zůstává dole. Jsou to vlastně funkce, metody, které umí validovat datové typy a i formáty, takže si u streamu můžete definovat jakou délku, pattern a podobně. Má to pěknou dokumentaci, takže určitě na to pohodněte, pokud jste neznali. Tak, a poslední. Občas se stává, že chcete část aplikace zabezpečit třeba jenom výváře. Nejjednodušší metoda je pomocí vlastně IP adresy. V NET HTTP Helpers je metoda IP Match, která umožní zvalidovat, jestli zadaná IP adresa spadá do rozsahu, který do masky, kterou tomu specifikujete. Takže vlastně ta maska, to je klasická ve formátu CIDR, to znamená nějaký prefix IP adresy a počet bitů schody. Takže pokud máte IP adresu 10.10.75.16, když může v nějakých výkladách techní síti, tak ho můžete vlastně namečovat pomocí následujících masek. Ještě byste vymysleli spoustu dalších, ale to jsou ty hlavní. Vlastně na začátku se kontroluje ta první desítka, na konci přesná kontrola schody. Tak. A to je z mé strany vše. Jsou nějaké dotazy? Tady případně, jestli se to připojí na druhý stroj. Tak, on zase mě ptá na můj nejoblíbenější, nejpoužívanější a já ho asi zklamu, já mám rád všechno. Dotazy asi nikdo nepokládá, takže já bych teda tímto poděkoval pozornost a předám slovo dál.